všichni pátrají po tom, co to znamená Z. Jo, to Z, co ruská armáda má napsané na kamiony, na dodávky, na auta, na tanky, zbraňové auta nebo všechno. Já jsem si původně myslel, jako já bydlím blízko Zlína. Já jsem to viděl poprvé, já si říkám, ty vogo, to jsou Zlíňáci. No a mimochodem, taky jsem se dozvěděl, ale já jsem sedlák, tak možná se pletu, že ruská alfabeta nemá písmo Z. A ještě někdo mě poučí, jo? Dobre, takže já pátrám, Hledá. Já, já, jsem dneska dal dohromady jedna plus Jedna rovná se tři v tomto případě. Jako levičáci by tvrdili, jo? U mě jedna plus jedna je furt jedna. A já jsem na to přišel. Já jsem odhalil největší tajemství, co znamená to Z, co používá ruská armáda. Nejsou to zlíňáci. Ani znojmo. Buďte v klidu. Taky jsem si myslel v moje blbé čestně, to znamená západ, jo? Jsem si myslel američani, angličani. Z, západ. Ne, on, anglicky by to bylo dvoj TV, že jo? West. Tak, bacha, jo Tady, jak říkám, ode dneška mi můžete nazývat vážený pane profesore Jebale Šukale. To je jedno, mi budete nazývat, ale nezapomeňte profesor. Ode, ode, dneška profesor. Já vám to teďka odhalím, jo? Jste připraveni? Tadadán, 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 tadadán. Ne, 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 nevypínej. Nevypít. Teďka to přijde. Nebuď netrpělivý. Tak. Vážený dámy a pánové, profesor Jebal Šukal z televize Kurva Hoši s hrdostí a úctou, za tohle bude, já nevím, Nobelová cena semantiky, vám odhaluje teďka, co to Z znamená. 3, 2, 1.